Týždeň sa s týždňom snúbil, to je moja obľúbená otváracia veta. Som veľmi rád, že v štúdiu Level Lama môžem privítať ďalších zaujímavých hostí. Ono to tak vyzerá teraz v náväznosti na predchádzajúci diel s Attilom Vegom, že zrazu sa nejakým spôsobom Level Lama limituje na nejaké bojové športy, ale nebojte sa. Kontaktujem už aj Zdenu Studenkovú, Jožka Vajdu, aj nejaké herecké elity, aby prišli sem. Nebojte sa, ale toto, títo dvaja páni sú, čo sa týka bojových športov, absolútni elitári. Paľko Neruda, veľký potlesk a Ondřej Novotný, ahojte. Ahoj. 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 Veľmi si vážim váš čas, lebo viem, že ty si sa vrátil zo Singapuru však. Áno. Včera, chcel som si doniesť rúško, ale si OK? Chyba. Máš 14 dní, vybav, čo potrebuješ. Do keľu, ježiš, ja to prinesiem domov, žena, dieťa. Nemocenská. Ondřej, teba sledujem na Instagrame, ja viem, že ty si vyšiel aj s tvojou pani, neviem, vy ste zobratí? Zobratý. Ste zobratí, vy ste, a teraz opravom ma, na Kilimandžaro však? Wow. To je 5000 niečo, čo? To je skoro 6000 bez toho. Ale je to ťažké? Nie, však? Hele, ja som si z toho dělal legraci, ona mě furt skýzovala a já jsem si smál, uh-huh. Tak to jsem se dosmál. Nejhorší den mýho života. Čože? Nejhorší. Vyzeral si hrozně na tom Instagramu. Počkej, já jsem... Ne, vyzeral si v pohodě, hej, akože... No, tak to nevím, jak to se zdíval na jí. Ona natáčala videa, jak je to strašně v pohodě a umíral v pozadí. No já jsem viděl tu fotku, jako vy jste byli hore, ale tam jste obě dva usmiaty. Tak... To je taký ten... Já jsem se po 8,5 hodinách jakože udělal, jsem, ale fakt to bylo. Ale že to bylo těžké. Chtěl jsem zemřít, přísám ti Bohu. Wow. Jakože nejhůř mi bylo v životě tam. Uh-huh. A jsi nadmorská výška, alebo skôr ta námaha? Ta námaha mi nevadila, uh-huh. Ale když se neadaptuješ na tu nadmorskou výšku, uh-huh. Já jsem měl 5 dní bolest hlavy, která se zvyšovala. Uh-huh. Psali mi v návodu, vem si nůž, zapomněl jsem ho naštěstí, uřezal bych si hlavu. Strašný. Fakt jsem jako, že oni ti řeknou, že zamrzne ti voda v begu a všechny tyhle ty věci. Tomu jsem nevěřil, samozřejmě se to všechno stalo. A pak je tam minus 25, pocitově tak minus 40, až když fouká. A sedneme si na 3 minuty, jinak zmrzneme. A já tak už po minutě jsem si říkal, to by bylo krásný zemřít. Uh-huh. Víš, jenom zmrznout. Fakt, nikdy mi nebylo hůř. Aha. Fyzicky, psychicky a emočně. Ty kokos, a v Singapuru ty jako? Já v pohodě však. Akože v pohodě, ale necítil jsem se safe vůbec. Tak je to nepříjemné, Vy to robíte tak, já ti to řeknu, daleko lepší, než když kolem tebe běží 60-letý americký bábi s úsměvem. Ty umíráš. A oni... You can do it! A my tě po cestě a ty tam A tak oni mali nějaké steroidy asi, alebo no mají, já jsem to zjistil tak? Už po cestě tam, že oni žerou ty prášky nad nadmořskou. Aha. A to tě nejenom, že srovná, ale ještě to tě to nakopne. Jsi jak Armstrong potom. Jasne. Jedeš. Uh-huh. A my jsme jeli na cukry, že jo? Ani jsem si energeticky čí, já jsem úplně všechno. Renča mi včera říká, ty člověk, král suplementů, který tady má, vole, dvě skříně všeho. A ty jsi nevzal ani cukr. A sebou. A říkám, já jsem tam šel jak na říp. A ty jsi si myslel pravděpodobně, že to je oveľa méně náročné. Já jsem tam šel jak na říp. Jasné. Jakože o co jde? Na říp, ty vole. A nebylo to tak. Vy to robíte takto, že začneme trochu tak, aby som si to vedel chronologicky nějak upratať. Vy dvaja jste se ako stretli? To sa vás niekto niekedy spýtal? Spýtal. No, ale... Ako ste sa stretli? Akože, že jak, lebo ty si mi sem doniesol Gábora, mm-hmm. Ešte vtedy, keď nevedel vôbec po slovensku. Áno. Teraz je to už trošku lepšie. Niečo si ho naučil. A ako ste sa vy dali dokopy, že vznikol vlastne akože celý oktagon? A jenom s Gáborem to znáš, že víš, kto ho vymyslel? Ne. A ty že jo. Protože my sme proslavili Gábora a prišiel Attila a říká, počkaj, veď... Gábor, to je môj. Ja som ho vymyslel. Zlatý. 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 Jasné. Takže ako by ste sa dali dohromady? My sme sa už nejak vnímali z tých bojových športov, akože tu nejaká scéna existovala a ja som došiel s takým nápadom, že poďme robiť takú show, ukázať ten šport širokej verejnosti, spraviť z toho parádnu zábavu. Došiel som s tým za Ondrom, ja mi sa to páčilo, dali sme sa dokopy a on potom vymyslel, že poďme z toho spraviť ešte aj organizáciu. Tak koľko rokov to znamená? 5. Za 5 rokov ste vybudovali... No, za 5 rokov ste vybudovali ako istým spôsobom nejaký fenomén, ktorý funguje na Slovensku a dokonca aj človek ako som ja, čo úplne nie je na žiadne nejaké fightingy alebo akože takéto záležitosti, tak ako priznám sa, že vždy si dám poznámku, aby som minimálne akože videl ten hlavný zápas, lebo ma to skrátka zaujíma.
Za 5 rokov to, možno ste si ani nepredstavovali, že to tak rýchlo pôjde, ne? Ondřej, jak to je? No, jako ten čas je relativní, víš, jakože já jsem v tom 20 let, Palo je v tom taky už nějakou dobu, takže vlastně ta představa naše, že by to bylo nějak extrémně rychle, ta není taková. Vy vidíte trošku inšiu cestu, jak vidím já. Tak, jinou perspektivu. A já jsem možná ještě větší oči, no, takže jsem si myslel na prvom oktagoně, že pojďme zobrať o tu arenu, že to vypredáme. Ale podarilo se to několikrát teraz. No, až vlastně. Až neskôr. Neskôr. Hej. Takže vlastně jako ty naše oči jsou takový, ale asi jsme, je potřeba říct, že my jsme nečekali, že z toho dokážeme udělat takový love brand. Jo? A to je vlastně jakoby to, co nám dělá tu největší radost. Že my jsme se teď bavili zrovna, co vlastně byly největší highlighty toho loňského roku, protože budeme mít takovou tiskovku, kde jako to nějak tak si budeme připomínat. A vlastně pro mě třeba ten největší highlight je vážení před Oktagonem 15. Oktagonem 15. Okay. Což bylo v Epiku. Byl jsi v Epiku už v Praze? Nie. Epic je v Praze teď nejmodernější klub, samozřejmě od Slováku. A... jak jinak, celé jsme to postavili, celou Prahu. Tak to jasné, je jeden je Budapešť, nevadí. A my jsme vám to ukradli pak. Jasné, vy jste se Němco pchali do zápasu. No, ale povedz, a tam kto se tam vážil, daj mi to připomenout. No tam se vážil zápas století, Carlos Attilo a všichni ostatní. To má 1400 kapacitu lidí, ten klub. A my, když jsme tam přišli, tak se táhla ulicemi Prahy fronta. A já, když jsem to viděl, tak jsem musel jít kolem té fronty a smál jsem se, jak malý kluk, koukali na mě ty lidi, Ondro, tohle. Já jsem šel proti proudu té fronty, až úplně nakonec jsem se šel podívat, jsem říkal, to si musím užít. Ale malá 300 metrů. No, že neuvěřitelné, že prostě ulicemi Prahy se táhla fronta na vážení. Vybudovali jste. To si zapěš, že mi volá, kdy 1400 lidí nepřišlo ani na podujatě. Na náš první turnaj bylo 16. No. A teraz to je na ulici na vážení. To bylo... A nedostanou se všichni. Jaká je šance, že byste dokázali například zavolať Conora, to sa nedá, lebo on je tam podpísaný, však? Akože na zápas? Za peníze, no. Tak to sa nedá. No. To sa nedá. Ale zavolať, že by išiel, že by kúkol sa... To by šlo, samozrejme, no. Ale bolo by to drahé. Bolo by to drahé. Ani ne tak strašne moc. Neko? Že my traja to dáme dokopy? To dáme. My traja, jak Motrik, to dáme dokopy? No. Ale dobre, akože to je najjagavejšia hviezda, ale my máme tiež, vy ste vybudovali, to môžem povedať, že vy ste spravili z týchto chalanov akože veľké hviezdy, ne? Ja myslím, že hej. No. Tak ne, určite sa za to môžu oni aj spolu výkony, samozrejme, že to k tomu patrí, jasne. Ale dobrý príklad je ten Attila, on to rád aj spomína, že on bol šampión Bellatoru, ako druhá najväčšia organizácia na svete. Čo ti poviem, že v živote som o tom nepočul. Presne, ale akože bolo to, že wow, z toho športového hľadiska. Okay. Prišiel domov, bolo to raz v nejakých správach a tak ďalej. Áno, že pre vás to bolo veľké. Nikto, hej, že pre nás nepoznala. No. A prišiel Oktagon a zrazu z neho. No a zrazu taký Trúdy, jak ja, tak zrazu to proste vedel. A ten, když vyhral Bellator, tak potom samozrejme slavil, zpátky sa trošku vyžral a teďkom byl turnaj tady v Bratislavě. Já jsem to moderoval a já jsem ho vždycky přesvědčoval, to se známe od prvních zápasů, ať mluví, že musí mluvit a on mě, on hlavně se na nič nepýtaj. On vůbec nerozuměl ani český už vůbec. A jako spolu jsme komunikovali a já říkám, no dobrý, tak já aspoň řeknu, že tady sedíš s tím pásem a tohle. A teď on byl vyžraný, že jo, ještě jako nachcanej asi trošku a ty tam seděli, že jo, celá ta bandička a říkám, a je tady Attila Vek, prostě vítěz Bellatoru Attila Vek. A teď on se postavil a říkal, musíš ten zvednout ten pás. A teď Attila samozřejmě měl tehdy nosil takový ty úplý trička tohle. A to tak jsem... zvednul ten pás a vyjel to triku a z toho tam a já, na toto si ja dávam pozor. Všichni. Už sme v tom veku. Ale ja chceš držať pás na hlavu, že? Ne, ne, opasek si dám. Musím čoniť, čo to bude ešte... Najčastejšie tu s Levelama hrávame UFCčko. Vy hrávate hry, nájdete si na také niečo čas? Já velmi málo, málo, ale musím říct, že posledně mám krásnou příhodu s tím. Uh-huh. Posledně jsem si, žena nebyla doma, tak já říkám, měl si takový jako, prostě večer pro sebe. Koupil jsem si novou hru, už jsem dlouho jako o ní věděl a tohle. Okay. Připnal jsem si jako panáka, že jo, trošku jsem si zahulil, tohle. To si nesmí tady říct. Můžeš. Okay, jasne. Říkám, jak to je. A teď jsem připravený, si sednu před tu televizi, strčím tam to CDčko, už mám ten ovladač, jo, natěšenej a
momentálně se bude PlayStation aktualizovat hodinu a tři čtvrtě, protože jsem to 3 roky nezapnul. No jasné. Tak já to neznám, tak jasné. Se to začalo celý nahrát, takže já zkouřený tam sedím pana a celý večer v prdeli. No jasné, to je pokazaná nálada. A protože víš, když se trošku zaholíš, tak ta hodina na tři čtvrtě trvá 4 hodiny. Takže konec, tak jsem začal... Ty si párkrát vyšel na balkon a viděl si ohnivou kouli. Konec. No dobré, tak... Tak odtedy by jsem nehral. Ne, hrali jsme na baráku, chlapi. Jo, na baráku. Vždycky PlayStation, len keď je výzva, natáčanie výzva. Ja som holkama sme hrali taky. A vždycky s nimi hrávaj. Dobre, ale teraz sme úplne akože natriezvo bez akýchkoľvek podporných látok, okrem steroidov samozrejme. Tak Ondřej, ty si zober tento. Pálino, ty si zober hen tento. Ty nebudeš hrať? Nie, ja to tak budem. Takže vy si ťuknite nejaký, pozri sa. Tyron Woodley a Darren Till. To mimochodem je zápas, ktorý sa stane teď asi možná. Oho. Úplne náhodou. To som tak, vedel som. Tak ja som viem, tam... tak sme sa volali pri tom. Som to tam preto. A čo hovoríte na posledné UFCčko? Conor bol dobrý, ne? Conor byl výborný, Conor je zpátky, hodně rýchle. Tak to bylo velmi rýchle. Ale já jsem si myslel, že já jsem mal pocit, že to nedá, víš? Ale víš, co se změnilo? Že byl ticho, nebyl taky, víš, koky, jak byl vždy. No. OK. Ale jakože asi sama věcí pokoupil, jo? Já si myslím, že jo, protože oni s tím Donaldem jako na to tak hráli. Mimochodem Conor ho tím ukolíbal až moc. Ten Donald už byl takový vlez do prdelkovský, nepřišlo ti to? Řekni to slovo, jak já. Vlez prdelkovský. Do prdelkovský. Vlez do prdelkovský. Do prdela. Ale ne, už to bylo trošku na mě i moc jako polite, ale byl fantastický. Mm-hmm. Nicméně, jakmile skončil ten zápas, tak jak už jim zase všem nandal, že jo? Mm-hmm. Ale máš pravdu, že se změnil zase taky trošku, ne? Podle mě. Někde pokora prostě, když dostaneš párkrát po té hlavě, tak musíš, asi si zrátaš, co robíš zle v životě. No? Mm-hmm. To sa asi jemu stalo. No čuknite sa do nejakej arény, gaťky si vyberte. No a vidíš, za 5 rokov ste to spravili, dobre ste to povedali, že ste to spravili nejakým spôsobom love brand. Stále pociťujete, že je okolo tohto celého taký nejaký, rád používam to slovo, že je okolo toho taký hype, že ľudia o to majú záujem aj takí, ktorí nepatria úplne do tej pravovernej komunity v úvodzovkách bitkárov. Super, áno, ja si teda užívam hrozne. A hlavne potom zápase staročia. Uh-huh, je to také, že teraz fakt, že je to iné, keď sme aj partnerov naháňali ako dovtedy. Takže OK, niekde sme narazili na takých, ktorí tomu poznali, niektorí ne a tak ďalej. A teraz proste už prídeme, oni už presne vedia, o čom sa bavíme. No jasno. Každý sledoval, videl ten potenciál toho, že tie naše sny, keď sme ešte niekomu dospávali pred tým, že a my by sme to chceli takto vyhypovať, tak už oni už vedia, že o čom je reč. Ja si to pamätám, zápas storočia bol pre vás nejakým spôsobom prekvapením. Ondřej, veď ty to komentuješ, teba ženy milujú, samozrejme Pali, aj teba, jasné, no, jasné, neboj sa. Ale vieš, že čakal si, že to bude taká rýchlovečka? No ja, čoveče, som bohužel i dopředu říkal, že to bude iný zápas, než si lidi myslí, že to bude. Okay. A to sa nakonec jako ukázal. Nečekal som, že to bude takhle rýchly. Rozmýšľal som na tom, že ako predstavu som ja mal. Ja som mal pocit, že akože minimálne 1-2 kola akože to bude, ale že to bolo takto rýchlo. Dve kola som si myslel aj ja. Však? No, ja som potom vždy taký nahnevaný, vy neviete im povedať, že chalani jedno kolo to uhrajte, nech máme akože watch time? Alebo nech idú znova, ne? Keď to moc rýchlo skončí. Mne sa to pláka stane ako fanúšikovi, že si... No, že sakra, no nemôžeš ešte raz. Kvôli tomuto? Kvôli tomuto? No bolo to rýchle, hej? No bylo to hodne rýchle, ale ja som... Já byl vlastně jakoby spokojený, jako z hlediska jako toho promotéra. Samozřejmě bylo takhle, mě bylo strašně líto jako Carlose. Mě by bylo líto obou, jsem zjistil. Jo. A na ty tiskovce já jsem se pak mal, já poslední dobou mám takovou furt brčící, nevím, jsem se mu stalo po 40. Ale... Že si poplačeš někdy? No, ale ne, že mi je do slz. A když přišel, já jsem myslel, Carlos nepřijde vůbec. A on když pak přišel a vlastně řekl, jsem koupil do hlavy zatím, co mluvím. Já bych to využil. Zamakeně. Se na to podívám. Ale toto je ťažké, toto je ťažké, že aj hrať, aj rozprávať. Pocitujem to, prepáč, že ti do toho skáčem. Vyhrál jsi někdy vůbec tady, že jo, ty to moderovat a ještě to vůbec neznajte. Počkej, já jsem taky bojovník, že mě prehry posouvají dále, víš? Souhlasím s tebou. Ty musíš být strašně daleko. Já jsem takže nedovidíš. Vidíš, počkej, musíš si... Nechci zesměšně. Počkej, já musím zaradit zpiatočku, aby vy jste ma dobehli vůbec. Víš, ale to, mně se to stává těž. Teraz zomrel Kobe Bryant.
Počkaj ma, ja som plakal. Ja, no. A to pritom ja nie som ani nejaký pravoverný basketbalový fanúšik, ja som z toho hotový. Takže viem si predstaviť, že mne bolo Carlosa ľúto. To je ako keď Roberto Baggio v 94. prestrelil v rámci penál. To mi nevadilo, ja ho nemal nikdy rád. Ale... Ja som ho nemal rád. Ale bylo ti ja som fandil Brazílii tak, že by som mne brazílska krv takto striekala. Ale jak on prestrelil, ja som sa rozplakal. Hovoril som si, že ty budeš Brazílec. Vieš, že mi to bolo športovo ľúto. Ako je na tom Carlos teraz? Hele, Carlos už je na tom líp, ale bolo to kde fakt, ako, bylo to fakt zlý, řekl. Ja si to neviem predstaviť. Ohledně hlavne, on tam řekl jako strašnou věc, že ten Attila mu fakt sebral, nehněpej, že ten Attila mu fakt, Tak sa to robí. Mohli by si sa venovať rozhovoru? Ale, že ten Attila mu sebral všechno, protože pro toho Attilu. No. Attila, kdyby prohrál, tak skončil kariéru. Já nevím, nechci to za něj jako říkat, ale myslím si. Že by vlastně už neměl, už si to svoje dosáhnul, to svoje nebe a byla by to pro něj zlá prohra, těžko by se s tím srovnával, ale tak nějak já jsem to cítil, že by možná nešel dál, nevím, ale možná by nešel dál. Ale ten Carlos věděl v sobě, vnitřně byl přesvědčený, když porazí to Attilu, takže ještě prostě jako to znovu ho nakopne jako do těch nejvyšších jakoby výšek. Jo? A pak on přišel na ty tiskovce, když se na to podíváš, to je fakt šílený moment, jak tam sedí s tou kapucí, s tou svojí milovanou mikinou a říká, on mi sebral všechno. A vždycky jsem byl prostě tak, dvakrát jsem byl v životě tak blízko tomu, ať se to splní, a dvakrát a on mi sebral všechno. Sebral můj život, moji touhu, moji motivaci, moje sny, moje přání, prostě všechno. A já jediný, co si teď přeju, je mu to vrátit. A teď další otázka na mě. A teď já jak prostě s tím kanačím na tu svině. Ten moment, víš, a Neruda do toho hned začne pálit. Pole bomby, no. A já jak jsem s ním ten rok žil intenzivně, tak prostě na jednu otázka, co já na to, nebo něco říkám, jestli nepamatuju za otázku, a jsem chtěl něco říct a úplně jak cítíš, že když, že nemůžu mluvit, že jsem musel dvakrát polknout a zamáčknout jako sobě, protože bych začal pro něj vlastně jako i brečet. Ale stejně tak jsem brečel šťastím pro toho Attilu. Ano, ano, veď to je přesně to, no. Ano, to ale nemáš to tak, že jsi zjistil, až když to skončilo, že jaké jsi měl nastavené tě emoce před zápasem? Ne, vůbec. Já jsem věděl jsi, že tě to tak zasáhne? Věděl jsem, že to, že vlastně to mám k oběma stejně. Jako. S Attilou jsem prožil daleko víc a díl. S Carlosem daleko intenzívnej v túhle chvíli. Mne sa to napríklad stane, že bol nejaký zápas Gábor, že mám s kým a ja hovorím, že ne, ja fandím obom, že je to v pohode, keby na hocikdo, že pravím, aby to bol skvelý zápas, nech to všetci užijeme. Ale potom, keď bol ten zápas samotný, tak som sa pristihol pri tom, jak totálne držím iba Gáborovi. Áno, jasné. Že som sám seba vlastne klamal v tom, že... Uh-huh. A to sa mi zdalo, že... To sú pekné športové ako momenty. Carlos tu sedel a bol nesmierne sympatický. Akože tiež aj do debaty, aj proste jednoducho ako bolo o čom. Takže v tomto je to strašne nespravodlivé, že to nemôže to skončiť remízou, ne? To môže. Môže. Hej? Je skoro, ako je to, deje sa to minimálne. Ale to je práve na tom špote to strašne, to čo mňa hrozne baví, že tam ide o všetko, že jak obrovskú stávku dáva ten človek, ktorý do toho ide, do toho zápasu. Počkej, ja som musel len všetko, na suchu teraz, akože prehltnúť, lebo to je, že chodíš do roboty no. A teraz jeden deň si po robote, lebo pre Carlosa aj pre Attilu to bola robota, jeden deň v práci, prídeš na tlačovku po práci a povieš, že ten človek mi zobral všetko. A že ti naozaj zobral všetko, celú tú snahu, Ježiš. Všetko, no. Že fakt, ako... A nezaslúžil si hlavne ten hejt, podľa mňa, toho Carlos. To bolo kruté sledovať. Ale dobre, to si nemyslím, no. To si třeba jakoby nemyslím. To patrí k tomu. Ja si tiež myslím, že to patrí k tomu, lebo jednoducho, veď on pol roka dávkoval cez Instagram, cez všetko, že proste jak ho roztrhá a jak lví idú žrát, alebo ja neviem čo. Tak proste to dostaneš naspäť. Aha. Bravo, ste späť. Bravo ste. Nie, takže ako v tomto ohľade mám pocit, že to je... To je okej. No, to je okej. Takhle. Je to OK, ale samozřejmě spousta, co s tebou souhlasím, je jako lidí jde za hranu, ale a Češi speciálně, zase musím říct, jako bohužel je to smutný. Vlastně oni všichni, Carlos, ty jsi hvězda, a zároveň, ať dostane ten zmrt. Víš? A to je to, co mi jako, že jsem viděl, lidi mi posílali erupce, videí, kde prostě, protože ten, víš, to, co bylo na tom zápase zajímavé, vlastně jako by bylo to, že ten Carlos na sebe vědomně vzal tu úlohu toho hypera.
A Attila se, byť ho miluju, tak se jenom vezl. To bylo strašně jednoduché. Jeho úloha byla jednoduchá. Být skromnej, miloučkej Attilka, tak jako všichni známe. Okay. A usmívat se, přesně. Ale Carlos stáhnul ten mediální zájem, to všechno prostě, jako on vytvořil 80% toho zápasu. Souhlasím. Jo? Souhlasím. Proto nás to všechny zajímalo. Proto, jaký byl Carlos. Áno, aj keď nazveš niečo, že zápas století, tak no. Je to tak, že... No. Musím pritomiť. A to, co mi vadí, že ty lidi jako byli strašně falešní a spousta lidí k němu bylo hrozně jako falešných a do dneška je, že vím lidi, který ho dneska pláca, je tohle a mají ho jakože rádi a slavili jeho porážku. No. Ale tak to je v životě, no. Úplně teraz od boku, ty si vykričíš hlas při moderování oktagonu? No to mi řekni, co si myslíš? Ja si myslím, že musíš mať, ja to sám poznám, no, že keď práve. By som, ja samozrejme, že nemoderujem takéto podujatia, ale ja ti poviem, že keď by som toľkou energiou išiel do toho non-stop, jedeme, ja by som bol hotový. Mne by pred zápasom odišiel hlas. A tebe nezmizne hlas, hej? Ne, no, ne. Mne, jako, že na konci občas, už si... Občas ochraptím, no. Jakože, okay. Ale tak jakože mi to spadne, ale druhý den jsem většinou normální. Ty kokos. Záleží, kolik piju a co. Tak ty můžeš len Metaxu. Ale dobrá, ale... Jasné, to jsme vypípali. Počkej, ale ono je fakt dobrá, musím říct. Já jsem ti měl donést 12 jezdičkou. Já ti verím, já ti verím. Běží? Takže nie až tak. No, tak to někdy zkusíme, jenom zkusíme. Dobre, jdeme dál. Jdeme dál. Ozlas, ty si, Pali, nechcel někdy moderovat? Lebo ty máš výraz, jakože... Na to, že by si to dal, podle mě. Ne, vůbec, právě, já jsem vyhýbal a... A vlastně okolnosti ma donutili k tomu, že v druhé sérii výzve už som potom spolu s Ondrom moderoval. Já se jmenuju ty okolnosti. A do klietky by jeden z vás přišel? Jo, já jsem vždycky chtěl. No. Ale jakože tak, čo to nespravíš? Víš, jako... Já víš proč. Dám zápas. No. Že už se domluvili. Ty proti Benkovi. Tak. To by šlo. No nie, ale šiel by si, lebo reálne, akože... Víš co, ja som vždycky, ja som s nima trénoval, spároval a takhle, ale ja bohužel i na svůj první sport jsem byl jako ve finále jako křehký, no. Basketbol? Se lámou, ne, ja som, basket jsem hrál taky, ale házenou jsem hrál jakože profesionálně závodně a za repre, ale ja som se strašně rýchle lámal a to samý se mi děje ještě jako v těch bojových sportech. Takže kolikrát jsem trénoval pod všema těma skvělýma trenérama v Čechách, Macháček, Petr Lík, takhle, thaibox jsem chtěl, ale prostě vždycky se zlomím, no. Jsi lámavý. Jsem lámavý. Ale no. Dneska už ne, ale keď jsem mladší, tak by ma to jakože lákalo. Hej. Já mám ten challenge samého seba, že dokáže to vstupit tam, nechat za sebou zavřet ty dvere a teraz... Aha. A že nie je vlastně jakože uniku. No. Presne, a teraz už to všichni tvoje schopnosti, a jak je to strašně náročné, ta psychika, tě malé rukavice a to všetko, kvôli tomu by som to chcel vyskúšať, že ten challenge sám na seba, že aký by to bolo. Nepresvedčíš ho, Ondrej? Je mladý ešte, mohol by. Koľko ty máš, Pále, rokov? 36. No, kurátku, to no. Čo to je? Kuřátku úplne. Kuřátku? Teprve sa nám vyklobne. Kedy vyhrá Gábor už nejaký zápas? Za 14 dní. Za 14 dní, hej? Aha, aha. OK. A proti komu je? Je to někdo, koho poznám, nepoznám, čo? Ne, je to Hayes, což je Brazilec. To jsem si myslel. Je to těžký soupeř. Jako jsem rád, že to lidi ocenili, že si Gábor, jako, že jsme mu nedali jenom tak. Protože my jsme mu, vlastně já jsem mu chtěl sehnat nějaký tune-up fight. Okay. Jak se říká, jenom takový, aby se tě dovybudoval zpátky. No. Že se vrátí do toho, do té vítězné nějaké nálady. No, ale musím říct, že to, co jsme vybudovali, má svý i negativa. A to, že nás sledují všude ve světě. A Gábor je prostě všude ve světě bojovník, na kterým by si každý chtěl nahnat triko. Aha. Jako, ale myslím, že od Asie po Ameriku. A pane, fakt... u nás s ním nikdo nechce jít. No a Češi s ním nechtějí chodit no. Moc. On je divočák. Ano, no oni z něho jako serou magy. No. Ale... Ďakujeme za sponzorský odkaz. Ale... Ja by som sa jeho bál. Attilu by som sa, akože teraz nechcem hovoriť hovadinu, ale jeho by som sa nebal. Attila je Mončičak, ale Gábor je... On keď tam stojí v tom svojom beast mode, môže. No, to je šílené. No, veď to. Čo to je? No, to tam nechceš, chceš ísť preč, nech ťa pustia on. Počkajte, vždy
ja veľký amatér, čo sa tohto týka, ale veľmi rád som si odsledoval aj Conora s Floydom, ten boxerský zápas roky dozadu. Ja som bol v Amerike vtedy, tak sme išli normálne do kina, lebo v kine to akože premietali, bol to akože super zážitok. A teraz hneď po tom fajte toho Conora, zastam Floyd hneď dal na Instagram, že 20-20 proti Khabibovi a proti Conorovi. Asi si len chcel nahnať lajky. Je to šanca, že by takýto človek v oktagone akože by mohol uspieť ako Floyd? Hovadina však. Na minútu by nedal. Nedal? Ne. Uh-huh. Vôbec. To nejde. To bylo vlastně jako to jsme viděli na K1 hodněkrát mimochodem. V dřívějších dobách, kdy fakt dobří boxeři se nechali přesvědčit vlastně jakoby do K1. Jediný, kdo vyhrál zápas K1, je vlastně Mohamed Ali, ne? A on vlastně to byl s tím Inokim vlastně. Tam se může koupat. Okay. No. Ale prostě to boxer jakoby to nesnese. Uh-huh. Nesnese to a může ho samozřejmě vypnout jakoby ranou. Jenomže v MMA prostě ani to ne. Proto on se ti ponoří, vezme tě na zem a to je konec. Uh-huh. To je taky, že Khabib přijde, ne? To si neškrtneš, no. Keď někdo má najet tu zem, tak není šance. A tento Attila s Carlosem si dají rematch? Uvidíme. To je jako otázka. Čiž si mi k tomu, akože Attila nechcel vyjadriť, bol taký, že teraz rodina a tak a... Akože aj vzhľadom na to, že to trvalo tak krátko a možno, že Carlos nebol, ja si myslím, že v najlepšej forme, ako keby také možno životné a mentálne a tak ďalej. Určite ne. Tak si myslím, že to chceme všetci vidieť znova. Ale teraz je hodne okolností, ktoré tomu všetko chvíli bráňa, takže... Ale treba asi skôr najviac presvedčiť Attilu, nie? Že on musí... Ja myslím, že ne. Ja som videl jeden z rozhovorů s Attilou, kde řekl jednoznačne, že Carlos si odvezu zaslouží, jo. A tím to beru jako vlastne jako vyřešený a myslím, že to od toho Attily je... Nechci říct velkoryse, ale do jistý míry jo, ale je to v podstatě od něj jako absolutně takový sport. Je to od něj takový, jako já bych od něj jakoby čekal. Uh-huh. Jednak si musíme uvědomit, že to je money fight pro oba. No, jasné. Uh-huh. Jo? To jsem se chcel spýtat, že tam jsou nějak jakože reálně velké prachy, alebo tak jakože... Jo, jasné. Jsou tam. Uh-huh. Tak vidíš, že dneska, kolik mu šel Instagram, 100 000 nahoru, ty spolupráce, co má a tak dále. To je to, když já jsem říkal, kolik vlastně jako Attila jako na tom vydělá peněz, a nebo Carlos, tak i Carlos šel brutálně prostě jako nahoru a zná je víc lidí a je to prostě tím pádem, to si nemusím povídat. Tak Attila je bohatší než já? To asi nie. To asi málo kdo. Ja som slyšel, že si nejbohatší Slovák. Jistě. Mé jméno je Kellner. A to je Čech. Takže, kdo je nejbohatší Slovák? Takže je to Andrej Babiš. No Babiš. No a toho sme vám taky ukradli. No my sme vám ho veľmi radi dali. Ja, jo. My pošleme to najlepšie, čo máme a púca svojí. My sme museli, že... No, že bude mi nebojačil Slováka, podívej se. Ne, a on nejdřív vysal vás a tak nás. Tak, presne, tak to si zaslúžite. Ale dobre, takže Attila povedal, že možno, hej, je to akože money fight, bolo by to reálne 2020, dá sa to stihnúť zorganizovať takéto niečo, ale budeme si musieť počkať ešte. Stihnúť sa to dá, ale takhle, my sme řekli, že jednak Attila teď má toho kluka. No. Jasné. Počkej, za 20 let, až malej Attila uloví malou vémolovku. To bude. To bude, víš, po 20 letech. Ježiš. A taky to teď Ken Shamrock to udělali, že po 20 letech v podstatě se pobili znovu. Takže ty to kokos. Budeme mít taky. Senior league. Senior league. Ale zároveň jsme řekli, že se k tomu ten Carlos musí prostě jako probojovat. A to, co se mi líbí, je, že ten Carlos řekl, hele, tak jo, já, vole, ho obklíčím v pokoji, zavřu všechny dveře, porazím všechny a jediný dveře, které mu zůstanou, aby mohl z toho pokoje odejít, budou ty, ve kterých stojím já. No ale Carlos má na to ještě vek, lebo já mám... Má, ale jsou mladý, chalani. On je mladší odo mňa. Carlos je mladší odo mňa. Ja. Carlos vezde na raz tak starý, jak ja. A ja si to pamätám, keď sme točili výzvu prvú s Carlosom a potom on podpísal nejaké papiere a tam bol rok 1984. A ja to poznám, že tento pán áno, pán, presne. Úplne no. Starší Ujo. No, to je tým, že on už to strašne moc videl. Šíle. A on bol aj v tom UFCčku, však? Ale videl dvojmo. Ale to bola perfektná odpoveď, čo dal akože Carlos. Mm-hmm. Ja hovorím, že Carlos, že prepáč, že mne to nedá, tu sedel. Jo. Že prepáč, že úplná posledná otázka, o to si hovorím, že dám to úplne na záver, že keby mi priebali jednu, že nech je to na záver. Že máš materiál. Už viem, na čo si zozeptal. Hovorím, že Carlos, prosím ťa, že ty máš teda to jedno oko, ide úplne tam, druhé proste úplne tam, že jak to ty máš? A on, že počujem, že ja vidím tak akože, ale ja preto vždy mierim do stredu.
A tam vždy trafím. Takže ty si pravíš, že sa ho to opýtal. Klobok dole. Kokos, ale to mi nedalo, vieš, lebo to bolo... Ale, no, a potom, to bolo... A Attila Pajfe perfektne kontroval v predchádzajúcej láme, to si určite pozrite. Tak hovorí, že stáli oproti sebe a jak to Attila vie, tak ten Gáďo sa pozerá na Nerudu. Vieš, takže sme sa akože, a samozrejme to nemyslíme v zlom, ani sa z toho nevysmievame, ani nič také, uznávame to, len je to vec, na ktorú ja sa spýtam. Hej, ja myslím, že on to bere pohode. A cítil som tú atmosféru, že je v pohode. My s tým máme super historku, my sme byli, točili sme první rozhovor náš s Carlosem, když sme začali Oktagon. No, si kameru presúvali. A on prišiel ako hviezda teprve vlastne do Čech, ešte v Čechách nezápasil, no. Prišiel ako hviezda. Uh-huh. A říkám, ja to domluvím, poďme tohle s Carlosem. A ty sme byli v úplne tmavým pokoji v Liberci a měli sme jenom to svietlo. Je to vaše, viem, no, vlastne, ten ring light. A točil to s náma kameraman a tohle a to jedeme. A kamera je tady, takhle mu bliknul spoza toho světla, protože ty fakt nevidíš, že? Ano, vím, presne. Tak kamera je tady, tak se dívej sem. A Carlos, no jasně, takže já jsem vlastně odešel z Londýna a Carlos, ale dívej se do té kamery. Mohli, kde kameraman dáš? Ano. A já říkám, neho bejt. Nic. Neho bejt. No, povídej dál. No, takže a pak jsem se začal vzorovat a minuta zase já. Stop. Tady je ta kamera, ale to udělal třikrát, říkám takhle, neho bejt, vole. A nevidíš, že šilá, pak už jsem zařval, nevidíš, no. A on to neviděl, ho má zuma, no. To byl konec. Carlos, tady. Ježíš. Vy oddychujete v momente, kedy skončí Oktagon, dajme tomu, že čo 2 týždne, a aké sú tie pauzy? 2 mesiace, 3 mesiace sú medzi jednotlivými Oktagonmi? No, teraz je to už skoro každý mesiac, no, skoro. Kokos. Takže už to ste vlastne non-stop v robote, nie? No, stále. A ten, ja pořád to říkám, moje žena to nenávidí, ale pro mňa to není ako práce. Mm. Říká, odpočín si. A ja říkám, ale ja si odpočinu, když domovím zápas. Víš, akože pro mňa je to taková vášeň, že nás to asi oba dva tak strašne baví. Samozrejme, občas sme vyčerpaní. Jasné, ale vlastne ako... Teď jsem vyšel to Kilimandžáro, jsem málem zemřel, sešel jsem dolů, šel jsem hned na kajt, byl jsem úplně rozbitý, říkám si, teď budu 3 dny ležet hovno, druhý den na kajt, že jak magor, třetí den mi nefoukal vítr, jsem tam chodil po tom resortu, říkám, co budu dělat, co budu dělat. Tak na mailu. No, takže domlouval jsem nějaký zápas, co děláš, nic? Odpočívám, čtou si knižku. Keby ste mali teraz akože úplne na záver, že povedať taký sen, že aký fight by ste chceli u seba zorganizovať, čo by to bolo? A teraz hoci, môže to byť aj Rytmus proti niekomu, môže to, vieš, že nemusia to byť úplne len nutne fightery, ale môžu byť aj, že čo by to bolo, že koho by ste chceli mít? My už máme nejaké vymyslené, ale, hej, ale nesmieme to hovoriť, no. Aha, takže máte rozpracované takže, aj... Že také, čo by postavili na nohy celé Československo, že wow. Že všetkých, aj tam aj poča, tú vonku, čo stojí. Aj taký, že čo nie sú fightery, že by sa dali nahovoriť na to? Keď sa hlásiš... To sme s tebou chceli mluviť. Ale čo mám vidieť? A víš, kolik lidí by ako... No. To by bol double pro tebe na teď. Mm. Je to len 15 minút života. Je to len 15 minút života. Počkaj ma. No, pro každého chlapa je to extrémne zaujímavé. Môj agent sa spojí s vašim agentom. Možno to zapadne. Money team. Bol by to, ale chcem money fight. No iste. Aha, ok, to iné ani nemôžem. No iný, tak ty už nedeláš nic iného než money vieci, ne? Len money fight. No. Teším sa. Dobre, no ja neviem, jak to dopadne, takéto niečo, ale ok. No? Čo som to povedal? Ok? Ok, už si súhlasil. Tak ruku sme si podali. Ale s kým by som ja mohol fight? Nečekal som, že to bude tak ťažké. Hej? Ale nehovor. Ja budem nad tým akože rozmýšľať. Mm. To aj do komentárov ľudia môžu napísať. No jasne, my už víme, ale všetko... Hele. Ale ako vážne. Ale čo vám vyhráva na... Pro každýho v týhle zemi máme dobrý zápas. Ty sa snieš, moja žena by bola jaká hrdá na mňa, vieš. No, ale kokos, že skvietky výjdem, ty kokos, roztrám, takto one. No ale zeptej sa... Ja trash talk, vieš, aký budem dávať? Zožerem ti one. Deti. Ja som to nechcel povedal, mám malé dieťa, tak povedal, že zožerem ti deti. Že? Ale Tyson to povedal, Mike Tyson. No dobre, chlapci, tak ostávame na horúcej oktagonovej linke. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas.
lebo máte toho určite veľa. Takže Pálin Neruda a Ondřej Novotný, ďakujeme veľmi pekne. A ešte úplne jedna vec na záver. Keď som bol prvýkrát na Oktagone sa pozrieť na Štvanici, pár rokov dozadu, veľmi som ocenil, my sme sa poznali predtým, my sme sa nepoznali, že ty si normálne prišiel za mnou a si mi podal ruku a si povedal, že rád ťa tu vidím. A ja som bol vtedy taký, že... Že, dobre, to je také rodinkárske toto. Také normálne som mal z toho, akože normálne, že wow, že moderátor podujatia mňa akože privíta tam, vieš. Veľmi som si to akože ocenil. Veľmi som to ocenil. Pamätám si ten moment a hovorím si, nemusel si to spraviť, ale normálne si prišiel a vtedy som sa cítil, akože do Prahy som prišiel a moderátor veľkého podujatia ma privítal. Ne, keď sa, tak to si cením. Prisahám mačku. To si fakt cením, protože já to jakoby, když nejsem v tom svým úplně tunelu, tak to rád dělám. Mm-hmm. Já nevím, jestli se ti to stane, ale já třeba mám, no, já mám tunel, takže často. Ale, no, ale... Pokud. Takže vy chcete ještě to dohrát. Já jsem chtěl překvapit. Děkujeme vám velmi pěkně. Jedno, ale děkuji. Ale jsem rád, že to takhle jako, že to takhle vnímám, no, protože... Já ti hovorím, jak to je. Vím, co to znamená pro mě, když někdo něco takového udělá. Mm-hmm. Tak občas, když můžu, tak mám pocit, že to jako ne těm lidem dlužím, ale že to je taková jako fajn vlastně věc. Recipročně tak vrátit. Ne, ani posluň vrátit, dělej. Ale že si myslím, že to tajně doufám, mm-hmm. že to může být potom vlastně jakoby takový, jako jsi řekl. Ano, souhlasím. Pro toho člověka. Vidíš, tak to jsme to pěkně uzavrali. Děkuji velmi pěkně, že jsi sledoval tento díl Level Lama, keď chceš vidět ten předcházející. Klikni sem. Tak, keď chceš vidieť predchádzajúci vlog. Klikni sem. Tak, presne, alebo sem, tak nebo... tuto niekde, tak, niekde vyskočí. A tu je subscribe gombík, takže ten môžeš tiež stlačiť. Komentuj, lajkuj, rob čo s týmto videom len chceš v dobrej viere a s láskou. Všetko dobré, čaute.